Dobrý den, jmenuji se Tomáš Mráček, zastupuji zde firmu Edikt a dnes bych vám chtěl odprezentovat akci, kterou jsme realizovali v loňském roce. Jedná se o rekonstrukci mostů na železniční trati Louny-Libochovice. Investorem akce byla Správa železnic, zhotovitelem bylo sdružení firmy Edikt a firmy OKB. A jednalo se o dva mosty na neelektrifikované regionální železniční trati z Loun do Libochovic, konkrétně mezi obcemi Pátek a Koštice. Celkový finanční objem byl 182 milionů korun. Realizace se odehrávala v relativně krátkém časovém úseku, ačkoliv doba výstavby byla plánovaná od 11. měsíce 2020 do února 2022. Na stavbu v převážné části bylo pouze 180 dní, a to v nepřetržité výluce od května do listopadu 2021. Úkolem celé té akce bylo zrekonstruovat dva ocelové železniční mosty realizované v roce 1902. V souběhu s výměnou těchto ocelových konstrukcí bylo přistoupeno k rekonstrukci železničního svršku, železničního spodku, zabezpečovacích a sdělovacích kabelů. Stavba, která tedy probíhala v relativně krátké době, vyžadovala přípravu. Ta příprava právě probíhala od 11. měsíce roku 2020 do února 2021. V tomto období probíhala v podstatě stavba zařízení staveniště, stavba cirka 3 km staveništních cest. Vzhledem k tomu, že mosty nebyly přístupné kolovou technikou, bylo nutno vykoupit a pronajmout pozemky zemědělské půdy, provést skrývku ornic, deponování ornic a provést staveniště komunikace. Podíváme-li se konkrétně na mosty samotné. V prvním případě se jedná o jednopolový příhradový ocelový most, který překonává inundační území řeky Ohře. V druhém případě je to třípolový spojitý nosník, který překonává koryto řeky Ohře. Konkrétně ten první most je v kilometru 11,374, jak jsem již řekl, je to nýtovaná ocelová konstrukce a její rozpětí je 36,2 metrů. Vidíme na obrázku v podstatě z místa samého. Druhým mostem je třípolový spojitý nosník v kilometru 11,599. Překonává tedy, jak jsem již řekl, koryto řeky Ohře a skladba jednotlivých polí je 36,2 metrů, 51,5 metrů, 36,5 metrů. Je to rovněž nýtovaná ocelová konstrukce z roku 1902. Vidíme z místa samého. Za zmínku stojí vzrostlá zeleň, která byla rovněž předmětem jaksi naší stavební činnosti, neboť značná část této zeleně musela být v období přípravy, to byl listopad 2020 až únor 2021, skácena a odstraněna. Dostáváme se
dostáváme se v podstatě do fáze, kdy, jak jsem ji řekl, ta akce tedy nebyla pouze o výměně těchto dvou mostů, ale souviselo s tím výměna železničního svršku, částečně železničního spodku. Byly tam provedeny stabilizace svahů a podloží a byly provedeny přeložky sdělovacích a zabezpečovacích kabelů. Ještě před výlukou bylo nutno, aby bylo vůbec možno se jaksi vypořádat s relativně krátkým termínem v období výluky, bylo nutno některé práce i stavební provádět ještě před výlukou. Těmito pracemi byly nízkotlaké injektáže pilířů z řádkového zdiva, které byly ponechány. Dále probíhala trysková injektáž za účelem vylepšení základových poměrů spodní stavby. A následně po snesení ocelových konstrukcí byla spodní stavba, pilíře a mostní opěry zakládány na mikropilotách. Nutno podotknout, že pilíře byly ponechány, mostní opěry byly kompletně zbourány a nahrazeny novými. Odstranění a realizace nových mostních opěr byla provedena z důvodu změny výškového a polohového uspořádání železniční trati. Zde vidíme přípravu pro stavbu mostní opěry na objektu 201. Mostní opěry na objektu 201 i 202, to jsou ty dva mosty, byly prováděny běžným způsobem monolitických konstrukcí, tak jak je známe z mostního stavitelství. Samozřejmě konstrukce spodní stavby byly v závěru realizace opevněny a pohledově v podstatě upraveny kamennou dlažbou do betonového lože. To, co bylo na této akci nejzajímavější a zároveň nejtěžší, tak bylo v podstatě zvolit správnou technologii. Ta stavba byla naplánována tak, jak by každý očekával, že původní ocelové konstrukce budou staženy pomocí provizorních podpěrných konstrukcí na břeh a zde rozebrány a demontovány. Nové konstrukce budou zase vysunuty do požadované pozice výsunem na pomocných ocelových skružích. Tato technologie bohužel v daném případě nebyla možná. Je to z důvodu toho, že v místě samém jsou složité rozlivové poměry a hladina nebo úroveň stoleté vody relativně těsně kopíruje spodní úroveň nosných konstrukcí. Z toho důvodu bylo nemožné cokoliv vkládat mezi vodní hladinu a mezi ocelovou konstrukci, takže víceméně metoda výsuvu byla tímto způsobem zamítnuta a nebyla možná. Z tohoto důvodu se tedy přistoupilo k realizaci montáže pomocí věžových jeřábů. Klíčovou roli v této montáži sehrál jeřáb Liebherr LTM 1750. Je to velice výkonný jeřáb, který dokáže přemístit stovky tun na desítky metrů. Tento jeřáb se na stavbu dostává po částech. Je to stavebnice, která přijede cirka na 20 návěsech. Je zapotřebí pomocí dalších věžových jeřábů ho složit.
tento jeřáb následně je schopný vlastně plnit požadavky přesunu velkých břemen na velké vzdálenosti. Výhodou tohoto jeřábu je, že dokáže se zavěšeným břemenem pojíždět a zároveň dokáže vyrovnávat jaksi ohybový moment způsobený ukládaným břemenem pomocí zařízení, který se jmenuje superlift. Tento superlift umožňuje v podstatě operaci, když vysouváte dané břemeno co nejvíce do dálky, tak vlastně tím superliftem se vyrovnávají vlastně jakoby ohybové momenty a jeřáb zůstává stabilní. Je to zapříčiněno tím, že vlastně na tom superliftu jsou zavěšena závaží a ve chvíli, když se břemeno vysouvá dopředu, tak zase na druhou stranu ten superlift odklání to břemeno od osy otáčení a tím se v podstatě stává celý mechanismus stabilní. Tady vidíme štěrkovou jímku paženou, která byla zapotřebí zrealizovat tak, abychom byli schopni dostat ocelové konstrukce přes řeku Ohři na druhý břeh. Tady v pozadí vidíme výrobnu ocelových konstrukcí. Celá akce tedy byla, nebo ta hlavní akce byla zahájena po přeložení kabelů, bylo provedeno snesení původních historických ocelových konstrukcí. Ocelové konstrukce byly staženy na břeh směrem k obci Koštice, kde zde byly rozřezány, rozebrány a následně odváženy. Z důvodu možnosti obsluhovat oba dva břehy řeky Ohře bylo nutno zřídit mostní provizorium. Mostní provizorium se skládalo z hlavního pole, které bylo sestaveno vlastně ze systému JMP-16 a dále dvou polí, které byly zrealizovány ze systému Bailey Bridge. Na tomto mostním provizoriu byla zřízena pochozí lávka pro pěší, podpěrná lávka pro provizorní přeložené kabely a samozřejmě tato soustava mostů dokázala vyhovět kompletně celé vnitrostaveništní a staveništní dopravě. Tak na obrázku vidíme hlavní pole o délce 36 metrů ze systému JMP. No, zde vidíme už vlastně kompletně mostní provizorium, které je na obou dvou březích založeno na panelové rovnanině. V korytě řeky je podpíráno systémem Pižmo. Pohled na mostní provizorium. Za zmínku stojí tato část, je to odložený superlift z jeřábu LTM 1750. Další obrázek z realizace mostního provizoria. Tak ve chvíli, kdy tedy jsme měli staré konstrukce odstraněné, bylo provedeno mostní provizorium, začala realizace nových ocelových konstrukcí. Tyto konstrukce byly po jednotlivých segmentech tak, aby bylo možno je naložit a dovést po silnici na podvalu, čili byly tyto konstrukční části byly z hlediska hmotnosti a objemu naplánovány tak, aby tedy bylo možno běžnými kolovými prostředky je přesunout z mostárny na stavbu. Na stavbě byla zřízena takzvaná výrobna ocelových konstrukcí. Byla to taková jakoby stolice, na které se sestavovaly jednotlivé díly, ty byly svařovány dohromady, protikorozně ošetřeny metalizací a
nástřikem a následně z této výrobny byly jednotlivé části mostů a jednotlivé mostní segmenty přepravovány jeřábem na místo samé. Pohled na výrobnu. Tak, objekt číslo 202 byl realizován na pevné skruži ze dvou půlek, které byly sestaveny ve výrobně, předány přes řeku Ohři a tímto jeřábem umístěny na správné místo a svařeny a následně protikorozně ošetřeny. Co se týká objektu 201, tak všechny tři mostní pole byly kompletně svařeny a protikorozně ošetřeny ve výrobně a následně byly přepraveny pomocí jeřábů do požadované pozice. Několik málo obrázků z montáže jednotlivých polí objektu 201. Vidíme jeřáb LTM 1750 se zavěšeným břemenem, vyrovnání pomocí superliftu a velice pozitivní vlastnost tohoto jeřábu je, že dokáže tedy pomocí pásových pojezdů s břemenem se přiblížit jakoby k místu montáže. Další obrázky z realizace a montáže ocelových konstrukcí. Pohled z dronu na výrobnu je za zmínku stojí, aby vlastně vůbec člověk byl v obraze a viděl reálné měřítko jakoby skutečného rozměru, tak je dobré si srovnat velikost osobního auta s mostním polem, popřípadě s jeřábem. Pohled na výrobnu v detailu. Pohled z dronu na osazování středního pole, které bylo 56 metrů dlouhé a vážilo přes 250 tun. Další pohled na montáž středního pole. Za zmínku stojí víceméně zavěšení celé konstrukce. Tak tady vidíme už vlastně kompletně smontovanou soustavu, tedy tří mostních polí do spojitého nosníku. Tato fotografie je ze zatěžovací zkoušky, která předcházela technicko-bezpečnostní zkoušce a vlastně spuštění do provozu. Samozřejmě za zmínku ještě stojí kompletní výměna a náhrada původních válcových ložisek za ložiska kalotová. A samozřejmě v neposlední řadě kompletace železničního svršku. Tady vidíme pohled na kompletně dokončené mosty, pohled na železniční svršek. Stavba byla zprovozněna v listopadu roku 2021 a plně dokončena, včetně rekultivace zájmového území v únoru roku 2022. Tak vidíme pohled na dokončené stavební dílo. Objekt 202, objekt 201. Tímto bych celou přednášku zakončil. Myslím si, že to, co je dobré si z této přednášky vlastně odnést, je fakt, že vždy, když se přistupuje k montáži nějaké objemné těžké konstrukce, je zapotřebí mít
v povědomí i to, že dnešní jeřábová technika doopravdy dokáže pozoruhodné věci a lze tedy opustit konzervativní způsob výstavby, který byl zaběhlý po desetiletí a díky moderní technice si dokážeme v podstatě poradit ve složitých přírodních podmínkách a konstrukce namontovat pomocí věžových jeřábů.